Jde tedy o rehabilitaci takových hodnot, jako je důvěra, otevřenost, odpovědnost, solidarita, láska. Věřím ve struktury neorientované k technické stránce výkonu moci, ale ke smyslu tohoto výkonu. Ve struktury tmelené víc společně sdíleným pocitem smysluplnosti určitých komunit, než společně sdílenými ambicemi směrem ven. Mohou a musí to být struktury otevřené, dynamické a malé. Nad jistou hranicí nemohou už ony lidské vazby, jako je osobní důvěra a osobní odpovědnost, fungovat. Poukazuje na to Goldsmith. Musí to být struktury, které ze své podstaty neomezují vznikání struktur jiných. Jakákoliv kumulace moci, jeden z projevů samopohybu, by jim měla být bytostně cizí.